Česká televize uvádí seriál Kompas času. Starověký Egypt, první část. Když se začne mluvit o Egyptu, hned se nám vybaví tři věci. Pyramidy, poušť a tato dlouhá a úchvatná řeka jménem Nil. Zní vám to povědomě? Ale pojďme si nejprve povědět něco o tom rozlehlém moři písku známém jako Saharská poušť. Toto místo na severu Afriky není zrovna místem, kde by někdo toužil žít. Každopádně před tisíci lety bylo srdce Afriky bičováno vydatnými dešti. Kousek po kousku se zde vytvořil tok vody, který se začal postupně zvětšovat. Nakonec se z tohoto toku stala jedna z největších řek světa – Nil. V blízkosti této řeky se usídlilo mnoho lidí, ale život zde měl své klady i zápory. V období dešťů se Nil natolik rozvodnil, že zaplavil veškeré pozemky, které se v jeho blízkosti nacházely. Ale když voda opadla, země kolem se stala ideální pro zemědělství, protože voda z rozvodněné řeky za sebou zanechala úrodné nánosy. Před tisíci lety začali kolem Nilu budovat nomádi své domovy. Tak se zrodil starověký Egypt. Egypťané se naučili na úrodných pozemcích pěstovat různé plodiny a půda jim dala bohatou obživu. Tím pádem se Egypťané mohli přestat stěhovat za obživou a mohli zůstat na jednom místě, kde se vypěstovali vše, co potřebovali. Ty ses musela pořád stěhovat za obživou, mami? Ano, ale už nemusím, zlato. Egypťané dokázali velmi chytře využít rozvodňování Nilu ve svůj prospěch. Vynalezli zavlažovací systém, který jim umožnil pěstovat ještě více plodin. Zrodilo se povolání zeměměřiče. Ti stejně jako inženýři v dnešní době vyměřovali pozemky a plánovali, jak zbudovat zavlažovací kanály a mnoho dalších věcí. Zeměměřiči začali používat matematické výpočty, které jim pomáhaly plánovat. Později Egypťanům tyto matematické znalosti pomohly stvořit velkolepé výtvory. Nil přinášel Egypťanům další úchvatný užitek – obchod. Plodiny a jiné zboží, které Egypťané vyprodukovali, byly nakládány na lodě a prodávány po celém toku Nilu. Zanedlouho se tato řeka stala obrovskou hlavní tepnou, po které cestovali lidé i obchodníci a směňovali mezi sebou zboží. Egypťané začali být díky tomu velmi zámožní. Díky bohatství, hojnosti plodin a schopnosti obchodovat se začala rozvíjet velkolepá egyptská civilizace. A to vše díky Nilu. 3000 let historie. Před více než 5000 lety kolem roku 3500 před naším letopočtem napomohl rozvoj obchodu a zemědělství některým vesnicím na břehu řeky Nilu k značnému bohatství a moci. Podél řeky začala vyrůstat důležitá města. Kolem roku 3000 před naším letopočtem vytvořil král Menés hlavní město Menofer, které spojovalo dvě království, Horní a Dolní Egypt. Symbolem Horního Egypta byla bílá koruna a Dolního Egypta červená. A tak vznikla sjednocená koruna faraonů. To byl počátek obrovské říše, která přetrvala tisíce a tisíce let. Starověký Egypt se nalézal ve skvělé lokalitě. Na jedné straně byla obrovská poušť, která ho chránila před útoky z jihu, a na druhé straně byla řeka Nil, poskytující obživu, obchod a spojení s ostatními vesničany a dalšími lidmi. Zachovat pospolitost bylo pro egyptské panovníky velmi těžké, protože měli spoustu nepřátel, kteří je chtěli napadnout a odejmout jim bohatství. Faraoni vládli Egyptu po více než 3000 let. Jen si představte, co všechno se odehrálo od začátku křesťanského kalendáře, tedy od roku 0 našeho letopočtu až do dneška. Egypťané vládli dalších 1000 let. To je ohromně dlouhá doba. Sociální pyramida. Egypťané organizovali svůj sociální život jako velkou pyramidu. Různé skupiny lidí měly různou důležitost. Na vrcholu sociální pyramidy byl faraon. Faraonové byli jako králové. Vládli Egyptu. Veškeré bohatství a poklady této říše patřily jim a oni byli uctíváni jako bohové.
Ale život takového faraona nebyl jednoduchý. Bylo na faraonovi, aby udržoval pořádek, řídil hospodářství, ovládal přírodní zákony, roční období, rozvodňování Nilu, pohyb planet. Ha! To je pro jednoho člověka poměrně hodně práce. Druzí v důležitosti v pyramidě, hned po faraonech, byli kněží. Jejich hlavní činností bylo sloužit bohům v každém z chrámů a pořádat oběti a různé rituály. Hned pod kněžími byli písaři, jejichž úkolem bylo, no, jak jinak, než umět psát. V dnešní době se učíme psát už jako děti. Ve starověkém Egyptě umělo psát jen pár privilegovaných lidí. To jim dávalo velkou moc. V Egyptě používali posvátné znaky, kterým se říkalo hieroglyfy. Hieroglyfy jsou obrázky, které reprezentují určitý zvuk, stejně jako naše abeceda. Jenže se s nimi mnohem složitěji píše. Přestože existovalo více než 700 různých znaků, toto písmo mělo jasná a jednoduchá pravidla. Čtvrté místo v pyramidě zaujímali vojáci. Vojáci měli za úkol chránit Egypt, chránit celou říši. Protože byl Egypt tak bohatý, chtělo ho dobít a vzít si jeho bohatství mnoho armád. Po mnoha různých bitvách vybrousila egyptská armáda vojenské techniky do dokonalosti a stala se velmi mocnou. Hej, kluci, když jsme teď tak mocní, pojďme na ně zaútočit! To je bezvanápad! A tak se egyptská armáda vydala podrobit si další teritoria na východ i na jih. Člověk by předpokládal, že po tolika bojích bude armáda v dobách míru odpočívat. Ale ve starověkém Egyptě bylo stále co dělat. Když nemuseli vojáci čelit žádnému nepříteli, věnovali se různým pracím. Například šli kopat zavlažovací kanály nebo dopravovat obrovské kamenné bloky na stavbu těchto úchvatných pyramid. Dělej, táhni! Nakonec ve spodní části pyramidy byli obchodníci a řemeslníci. Pod nimi byli rolníci. A úplně zcela na dně byli otroci, kteří, když si vezmeme, že byli úplně ve spodu, podpírali vlastně celou pyramidu egyptské společnosti. Kolosální díla. A nyní přejdeme ke skutečným a velkolepým pyramidám. K nejslavnějšímu symbolu Egypta. Pyramidy skrývají úžasná tajemství a otázky, které i dnes zůstávají stále nezodpovězeny. Například, jak byly postaveny. Egyptští faraoni věřili ve vytvoření děl, která by navěky ukazovala jejich velikost. Každý faraon nechal postavit fantastické monumenty, a to buď bohům, nebo sobě. Vezměme si například takový chrám Karnak. Tvoří ho tři propojené chrámy a to je jeden z nejstarobylejších a největších náboženských komplexů na světě. Nebo taková Cheopsova pyramida. Největší pyramida v Egyptě, jejíž stavba trvala nepřetržitě více než 23 let. Pyramidy byly hrobky postavené pro faraony a byly naplněné spoustou artefaktů. Egypťané věřili, že se po smrti setkají s bohem Usyrem a že si sebou mohou vzít z pozemského světa, co chtějí. A tak se mnoho faraonů rozhodlo, že se na tuto pouť dobře vybaví a vezmou si sebou mnoho pokladů. Věřili, že čím víc si toho vezmou, tím víc toho budou v posmrtném životě mít. Pojďme se teď ponořit trochu hlouběji do času a zjistit, co dalšího se dělo ve světě přibližně v tu samou dobu. Co se dělo v ostatních částech světa, zatímco Egypťané stavěli pyramidy? V povodí řeky Indus, téměř 4000 kilometrů od Egypta, leží dvě významná města, Harappa a Mohenjo-Daro. Střediska významné harapské kultury, která zaujímala tu největší oblast ze všech civilizací té doby. Přes 1 milion čtverečních kilometrů. A stejně jako vody řeky Nilu vedly k rozvoji starobylého Egypta, vody řeky Indus byly pro tato dvě města také velmi významné, protože se řeka Indus, stejně jako Nil, jednou za rok rozvodnila a po záplavách po sobě zanechala úrodnou půdu. A tak lidé, hospodařící v těchto údolích, vytvářeli ohromná bohatství a stali se průkopníky v obchodování s luxusními výrobky, jako byly vzácné kameny a exotická zvířata. Zanechali po sobě stopy až ve vzdálené Mezopotámii. Opravdu tito starověcí obchodníci cestovali tak daleko? Evidentně ano. A nejen to, pozůstatky harapské kultury byly také nalezeny v Íránu a na západním pobřeží arabského poloostrova.
V příští epizodě uvidíte Starověký Egypt, druhá část. Ze žádné záhady starověkého Egypta tolik nemrazí, jak